která před několika lety začínala v naší základní umělecké škole své začátky na violončelo ve třídě paní učitelky Dagmar Barašové. Později odešla studovat na gymnázium Pavla Křížkovského s uměleckou profilací v Brně a v současné době studuje hru na violončelo na brněnské konzervatoři ve třídě pana profesora Václava Horáka. Co vy, kterého smyslového oddělení této školy, mám možnost sledovat její výkony a musím potvrdit, že je opravdu velmi nadějnou a talentovanou mladou violončelistkou, navíc velmi pilnou, a proto nezbývá, abychom jí společně přáli hodně úspěchů a aby také naší škole, na které začínala, přinášela jaksi tu část té slávy, kterou sama vydobývá. Já bych chtěl na podium pozvat tedy Anetu Žurákovou a její partnerku u klavíru Kláru Marečkovou, která ji doprovodí ve skladbě Davida Popra, koncertní Bolognese. Thank you.